Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa a dneska si zahrajeme Bed Wars, ale tentokrát ne Bed Wars. Dneska hraju se svýma mobilníma datama, takže i jindy hraju s mobilníma datama, ale teďka si zahrajeme ne Bed Wars, ale něco trošičku jiného. Ne, tam nepup. Hele, to je docela dobrý krouček. Něco dobrého si zahraju. Je to vlastně strašně dlouhý, to můžu hrát, ano, jen chviličičku. Mám 25 levelů, což je zrovna nejlepší není. Ale tak já s vámi mám pár levelů, ale tohle je naše aréna, kde za 4 sekundy se bude hrávat něco úžasného. Lime. Jo, dobrý, už jsem tam u toho nebudu moc tak tolik mluvit. Jaká barva? Modrá. Dobrý, jsem na modrý. Jsem na modrý. Žlutá. It is yellow. To je žlutá nádherná, pěkná, žlutoučkatá. Ještě 11 hráčů. Nemusím se vás tady na konci to bezpečný úton z toho. Ne. Asi dám new game, na to nemám. Dobrý, new game. Hop. Hui. No tak znova opět trošičku musím znova začít pořádně hrát. Takže jaká? Světlo modrá. To je docela OK. Mám sem spadla. Oranžová. Ale šedivá je lepší. S bílou a černou. A taky zelená je taky docela dobrá. Posledních 14 hráčů. Bože můj, já jsem si nevšimla tam ty velké skupinky. Která se právě teďka narve ke mně. Jistě, že musí jít zrovna ke mně. Ne. Tak to zkusím znova. New game. Tak nová hra. Prej, že nebudu tolik mluvit, ha? Toto já málo mluvím. Trošičku těžší to je. Tak jen trošičku. 1-0. Bílá, yes, bílá. To je dobrá barva. Už jsem se lekla, že nestavím na bílý. Žlutá, to je dobrý. Máme černou. To bylo moje, dostala vybraný od Mojingu. Ach jo. Ne. Dva zahučeli dolů. It's white.
White. Dobrá barva. Modrá. Oh, yeah. Co to je? To je port. Tak to si budu hlídat. To použiju jenom, když to nestihnu. To jsem možná, že trošičku přehnala. Žlutá. Bingo. Černá. Dobrý, já jsem si myslela, že tamto je ona. Zóna, to je dobrý. Už jsem tam. Nás je tady jenom 6. Je dobrý, už jsem tam. To je těžký. Tak ani to tak těžký nebylo. Ne! Tak to zkusím znova. Proto jsem si tu barvu měla šetřit do teleportnutí. Proč jsem to využila tak brzo? Jsem se potom mohla teleportnout, no to jsem prostě já. 1-0. 3, 2, 1, 0. Tam kočka. This is cat. This is cat. Cat. This is cat. This is cat. This is cat. Ne. Ty kočka. To je kočka. To je kočka. Kočko. Fiala. Nezatím nic. No, tak to utajuju. Asi tady zůstanu prostě. Ne! Ach jo. Tak možná, že zkusím nějakou jinou hru. Tak mě to tolik ani nejde. Tak nic. Tak. Asi, nevím. Murdy Mister. Ne. Hide and seek. To je další. To budu moc komentovat, úplně neví, co to půjde. Tak já se vyberu, jaký vlk asi budu. Takže mohla bych zkusit Emilku. Já jsem dobrá Emilka, viď? Taková s placatou hlavou. To ne, tady jsou tolik pistnů. A někde je taky kovadlina. Kovadlina. Já nemůžu najít kovadlinu.
se nechtěla ani schovat. Jsem myslela, že do červení jsou mý kamarádi. Jsem tam přišla úplně s nadšením, konečně kamarádi.